Jeden konvouk. Ty jsi taky tam, jako jak nalítali, jak tam pochcípali, to bylo ono. Naše skupina lává. Budete mít nějaký cooldown healer na mě jeden? Nemáš reinkarnačku, co? Mám. Mám se stakovat, stak. Special coming. Dík. No. Naše skupina zájem. Naše nemá moc prostoru. Ale. Basta, pojď trošku víc doprava. To bajtí, ne? Je kousek ještě doleva, já se tady vytáhnu víc do toho. Co šlo to, ale teďka ještě, jo, už jo. Shockwave. Skupina druhá, dobré. Budeme se stakovat všichni teďko. Pojď, budeme si připravit mít. Tak, tak. Ještě, pojďte. Special coming. Moje skupina za mnou. Můžeme trošku víc posunout. To pravá. Zvíháme nebo ještě ne? Bobr. Ještě ne. Jo. A budeš mít přitažení potom nebo ne? Fuuu, jo. Teď se budeme stakovat za 5 vteřin všichni stak. No? Tak teď. Special coming. Kně. Moje skupina zároveň. Budete mít healeři na za 10 vteřin cooldown nějaký? Jo. Řeknu při castu. Tečka, jo. Jedno, resněte. Třeba vrakte se. Někdo resněte, jestli nebo není?
vlastně ještě. Ale někoho vlastně to je. Dobrá, do, skupina do záru. Dobrá, no, ten. Jaká spát. Spotky druhé. Teslnko. No tak, to je kdo tady? Budeme se stakovat. Budeme se stakovat. To se stakovat, teď. Dejte si soulstony a hellstony a ty. Cooldowny, jde si jakýkoliv cooldowny. Má skupina na záru. Budu potřebovat potom na Rednery v toho nějaký cooldown. Ne, nebudu potřebovat. Já jsem debil. Někdo místo Darka, pak jeho dozadu. Už je mrtvej, už je mrtvej. Dark je mrtvej, ano. Nice. Ale, boss je mrtvej. No, jako na poslední půl, tyve. No, jako obvykle, tyve. Tradice. Ale dobrá práce. Co? Ty ho nelíc. Jak se jenom ozval, nejkvále. Ty ho normálně milíci, tam teď hráli pěkně a na konci pak se